Špičaté uši, které holky tolik chtěly, nosím jako sako jenom na pohřby a na neděli. Ve frontě na lembasy bavím se s babičkami, kam dali dlouhé vlasy a zdali jsou ještě sami. Mám doma ještě koberc pásku, zabalím do ní svoje hole, až půjdu zítra na procházku. Stluču dětky na hromadu, no ty vole, vždyť jsem sám dědek a neunesu meč a místo zbroje se mi leskne pleš, kdysi jsem držel skřety od našich brodů a přitom dneska zdržuju jen na přechodu. Až budu příště v špitále na dialýze, dostanu hábit, budu jako Gandalf ve své říze. Autorských čtení lidí z undergroundového sdružení Pravěk, kterým tímto děkuju, že přijali pozvání a dorazili zeleným trabantem. Urá! Děkujeme. Dále jsem pozval na dnešní večer domácího autora Jirku Petráka. Jirka si sebou přines i své grafiky, mandaly, takže to tady bude posílat nějak v průběhu večera, abyste si je mohli prohlídnout. Velmi zvláštní host je dneska folkový, teda fantasy folkař Elfí Bard Like Mortimer, který zahraje 2 sety svých písniček, takže se budeme taky těšit. Světy. V plicích mám 2 světy. Svět ježků a svět chobotnic. Co si kluk přeje víc? Být s vlčáky, číst si, koukat na měsíc, anebo na Supermax. Indiánko. Hau, hau. Kabelka padá tmou studenou. Vampire Stealth Building upíří svatbu dneska hostí. Kalamáří Magdalénu nikdo nepozval. To je zpověď do pohádky. Ptal jsem se trošičku nesměle, co je špatného na hvězdě na čele. Víte, ta princezna vypadala jako zrůda. Aby ne, ta hvězda byla rudá. Vyhrál jsem možná hru, ale ne válku. Teď čekám v louži pod okapem, hlavu mám na špalku. Nikomu necpěte, že nemá život topit v chlastu. Nikdy nevíte, jakou má za sebou cestu. Po chvíli jsem potkal sympaticky vyhlížícího mladíka, který mě dokonce pozdravil a zeptal se. Otevřel jsem dveře bytu a z mé rohošky na mě zírá páreček černých botek a misů se 3 hvězdičkami. Tak mi bystře blesklo hlavou, že u mne tedy nespala. A pojel jsem podezření na sousední malý párek hrdliček. A zůstal dále v utajení a mohl si dělat v úkrytu mého stolu poznámky papírem na tužku. Zamilovaná ještě neznamená blbá, ne? Že už se to o ní ani neříkalo. Z důvodu trapnosti neustálého opakování. A žádný návrh v tom smyslu jsem nepodal. Jestli pak zas ruce váčením stvrdle, plánětou vláhou půdy obrozené, přijde čas, kdy zas proleješ hrtlem. Víno jež nikdy nemá být červené, a tak se jděte na balva napít. Architekt starých věží a z kamene déšť smil. Venku zatím prší, sněží, voda dolů zatéká, vítr pane z ústí
běží, nepotkáš tam člověka, ale v síni v důlní plánu teplo je a první stuhé. Prosím o odpuštění. Jedna báseň nic nezmění. Chtěl bych ti poděkovat, první dny opakovat, začít znovu, kamarádit spolu, rozumně si promluvit, problémy zahladit. Čekat je mé trápení, posílám ti znamení. Všude, kde se rozhlídneš, si na mě vzpomeneš. V duchu říkáš si, ten nezbedný kluk, východisko jakési, není mi to fuk. Třesou se mi ruce, pronikavé duševní nemoce, nachání vnitřní emoce. 1 hodina ráno, klesl jsem na dno, nejde vsát snadno, cítím chladno. Ach, v snech mě nenechá být šťastný jako blecha. Před mýma očima pomalu prchá, nemůže, je chycená jako moucha. Oboustranné zalíbení vyústilo v procítění, smysluplné odhodlání, stále v hledání. Svíčka svítí, sesílám signál, svírám se sténám, skončit nehodlám. Když venku prší, usínám u zapáleného hospodáku, aby cítila to nebezpečí dopadajících kapek, protože zdi jsou jako máslo, který si kolem sebe utlučeš. Koukáš se mi do očí a abych ti je lízal. Koukáš se mi do očí a jsou jenom panenky, kurvy a šlendry a novýho světa a málo zářící lampy přehnaných slov. Nezačalo tohle z novýho cyklu panenky, kurvy a šlendry. To není prospěšný ani krásný. To je jenom nutnost každodenní onanie. Někdy je pravda jak otevřená flaška čpavku a jsou jí plný dětský domovy a staroběnce. 2 hrnky a trocha studenýho kafe, 1 lžička a to semnice. 3 Němci a 5 Poláků, 2 krásný bosý nohy a válka o poslední flašku kořálky. A už pomalu tuší, kolik ho to všechno vlastně bude muset stát. No jo, někdo to má a někdo to pozná, tváří v tvář společnosti přátel žehu. A pak jindy, když vstává a kouká na počasí a zbytku ztrácejícího se světa vařících se fazolí a teplajícího piva na pláni u vyšehradských peřejí. Užívejte večera. V tom jsem zaslechl od vedlejšího stolku. Moje známá ráno stane a už přemýšlí o chlastu. Má doma idiota a proto se jí ani nedivím. Tak si to aspoň myslí a chlastá taky. A je to tak dobře. Také na tom svém pracuji, aby tomu tak bylo. Proto vás vyzývám. Přiznám se tím. Držel jsem ještě asi 10 minut a pak se utopil. A tak končím, protože v takovém případě už nepomůže vůbec nic. Byl jeden kopec, pod ním voda a na tom kopci hospoda a v ní na tom nic není. Byli lidi na sádlení, ej dum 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 dum. Nalejte mi rum z hlohu a neposnesu, odnesu, co unesu, odnesa nebo k lesu. Jsem máma, zloží nebo skrojí a kdo se nebojí. Na světa okraji zacloním oči a pohlédnu dál a spatřím řeky, jak přes hrany padají. Kdo vlastní vinu pochopí, že navždy je král. Jsme mohli všechno, snad jenom ne na cestu se dát. V křoví skrytý arbalet, no jak my dali jsme se vpřed ode někud čipka vylédla. A král se nahnul ze sedla, protože v lese byla tma a cesta blátivá. Já poznám a mali jsme děti se pořád tak mě lidi hnali z Dubej do polí, nemyslete, že to perloní.